Čau lidi, já si tam budu dalšího dělu na Shakes and Fidget. A dneska je 2.5. a je to takový jakoby opět po trochu delší době díl. Ale řekl bych, že na delší dobu taky poslední díl, protože teďka odjíždím do lázní. Budu tam 2 týdny, myslím, že až 13. se vracím. 13. a 4. Takže jsem chtěl ještě tak před odjezdem natočit ještě jeden díl. A začínáme na Vincovi. A od posledního dílu, tyjo, já opravdu nevím, jestli jsem tam měl točený, ale padlo mi tady 3 epiky. A tady to první podzemko už mám kompletně hotový a myslím, že i ten klíč a tady to, no tak to jsem si měl v minulém díle, to fakt nevím. Ale prostě mám tady 3 epiky, úplně fakt úžasný, jako hodně jsem se na té postavě, jsem se jakože vylepšil nebo zlepšil. Okrát mi prostě furt nechce padnout, jsem ty podzemka dával vlastně s velkým jelíkem, ne, na inteligenci, a ten mi teďka vůbec nechce padnout. Ale mám okřídlený, protože byl za góly. A tak jo, teda vylepšíme si inteligenci. A zkusíme si nějaké to podzemko, když teďka o tom silně pochybuju, vlastně bez toho elixíru. No. Můžeme zkusit tady démona. Taky vůbec. Piráta temnou se. Tady to vypadá hodně nadějně. Kdyby mi nedal ten kritik na koncu. OK, tak to jsem dopadl jak já na Bobošíkova u voleb. Ovšem zkusíme si arénu, máme tady Romuše. Zkusíme Romuše. Nice, tak aspoň arénu jsme dali. Tak album mám už, kurva, 39%. Teďka jsem hodně to dělal jakože na album, pozice 30 000. Takže celkem jako dobrý. A hospodu, to už mám pocit vyčerpanou, ano, je to tak, se podívám jenom jak dlouho natáčím, 2,5 minuty. OK, takže dáme si tady hlídku, dáme si asi, jo, dáme si naplno. Jinak zítra začíná mistrovství světa hokej, tak určitě sledujte. Já doufám, že v těch lázních bude aspoň televize, abych se mohl taky dívat, nebo aspoň Wi-Fi, abych mohl zjistit výsledky. Protože já jsem celkem jako hodně velký fanda do hokeje a sportu jako obecně. A teď už jsme na S13 na Stargnovi, kde mám úroveň 25 a mám tady taky hodně moc epiků, které jsem v minulém díle neměl, tyto dva jsem tam neměl 100%, to nevím. Ovšem tady tento mám už klíč od druhého podzemka. A hnedka v tom, když jsem si udělal toho první, tak mi padl tady ten komiks, zakázaná kniha, tak. A úroveň 25, takže celkem jako hodně dobrý. A za ty góly, co mám, hodíme do výdrže. Do štěstí. A zkusíme si podzemko a zkusíme. A ono gremlina. No, zkusím od každého jedno. O, tak tady vůbec asi, no. Jo, dneska jsem dělal toho třetího, myslím, že to byl ten kostlivec, se jmenoval. A tady máme mistra vůdů, tak zkusíme mistra vůdů. O, udávají 30, tak to taky nedám. OK. Zkusíme si tady arenu. Jak já se podívám jenom do album. Jo. Takže podíváme se na nějakého válečníka nebo průzkumníka. No, tady hnedka nějaký Tomáš. Jo, to bych mohl dát. Jo, tak celkem dobrý, kolik jsem aspoň, jo, 2%, tak to bylo dobrý, díky Tomáši. A tady mám taky vyčerpanou hospodu. Takže to znamená, že si dáme hlídku. A dáme si ji na 10 hodin. A jdeme na S2, brazilský server, kde jsem konečně zjistil heslo od Fixe. Takže Fixa mě nikdo nevzal, ovšem od Zmrda, protože od Zmrda jsem to heslo ještě nezjistil. Ovšem mám celkem velkou radost, že jsem toho Fixe dostal zpátky. Nebo dostal, já jsem si ho získal, prostě určitě zkoušel toto. Jakože nějaký hesla, ne, a nakonec jsem zjistil, že Fixe mi, jakože to heslo bylo nezměněné, akorát jsem prostě jsem měl jiný heslo na všech postavách, tak mi to chvilku dalo zabrat, než jsem si vzpomněl. Ovšem jsem si vzpomněl a teď tady můžeme hrát a hnedka si tady koupím tyto rukavičky s tímto opaskem. A hnedka to
to se domů tam dám, nahodíme to na sebe. Koukneme do čaráku, jestli tady něco nebude. Ne. OK, takže jenom nějaké ty elixíry. Jo, padlo mi na sílu, takže je to nice. Ještě mám tady mě dva dny Todgra. Ovšem, zkusíme si podzemko, máme tři houby, tak zkusíme třikrát smrt, nebo čtyřikrát, tak. Ne, tak to nebude, ale. Zkusíme spíš arénu. Asanio Kleberson. Ne, jako já bych si takový dlouhý jména prostě nežáhl, ale bych si to nezvamotoval. Nice, takže je to jenom album na té postavě. Je to fakt? Zkusíme teda... Ne, ona asi pohledá od nějakého určitého levelu, bych řekl. Ovšem, tak tady, když jsem to heslo zjistil fetika, tak já nevím, půl hodiny před tím natáčením, tak tady si dáme taky jenom nějaký tady si dáme taky quest. A to bude už asi z tohoto dílu všechno, pokud se vám líbil, tak nezapomeňte dát like, po případě koment. Like, comment. A když se vám opravdu líbilo video a chcete, abych pokračoval, tak se nezapomeňte přihlásit do libiru. A jo, taktika teda taky na dva týdny se s vámi loučím a mějte se hezky a čaute.